Kde je vůbec Víny? Nevím. Máme se zastavit ve Štěpánský. Zbytečnej maket sama. No má pravdu, on je úplně lbej, teda ten papoušek samozřejmě. Mě to zná akorát. Body, body, nemáte body, ale body. Co to bylo dneska na té ulici? Kluci, já jsem vám chtěl udělat radost, ty vole, ten si ji přivezli až krkonošku, vážně. Mě začínáš srát být. Klínek, klínek.